Takže zdravím lidi, já vás vítám u mého pikemu na poslední fázi Blast Austin Majoru. Jak můžete vidět, bohužel Stage 3 mi taky nevyšla. Bylo to zapříčiněno tím, že jsem místo Spiritu dal na 3.0 mouse. Takže tím se mi vyhodily 2 piky, které by jinak vyšly. A měl jsem 4 dobrý piky. Pak nakonec Aurora docela zklamala. A Pain naopak překvapil. Takže bohužel. Tak nevadí, budeme se aspoň snažit o tu goldcoinu. Já doufám, že by to mohlo vyjít. Víceméně stačí z těchto 3 aspoň jednu fázi. Vlastně jednu tu úroveň toho playoff zvládnout. Myslím, že by to mohlo klapnout. Takže když se na to koukneme od zvrchu, řekl bych, že tohleto je takovej lehčí, ale zároveň nejasnější, méně jasný bracket. Řekl bych, že tady prostě to může víceméně dopadnout jakkoliv. Ale uvidíme, no. Tohle to je naopak hrozně jako těžký bracket. Já si myslím, že to bude... Že tady se bude rozhodovat o tom, kdo nakonec vyhraje. Takže, když začneme, Furia a Pain. Furia a Pain je vlastně dost překvapivý, že jediný 2 brazilský týmy, co se nakonec dostali do playoff, začínají vlastně ve čtvrtfinále proti sobě. Bohužel tím, že vlastně Furia začala minulou fázi 3-0, tak si vysloužila tady nejslabšího oponenta, což je Pain Gaming. A já si myslím, že i když to na jednu stranu můžou se Pain zvetit, ale nemají zase zkušenost ve stage, tak myslím si, že ta Furia by to měla zvládnout. Přeci jen Fallen mnohem zkušenější než Biguzera, jakožto IGL-ko. Myslím si, že i přesto, že tam mají Molodoje, což je vlastně tier 2 oper, který vlastně hraje snad druhý turnaj za Fury, tak myslím si, že i přesto, ne, kecám třetí, pardon, ještě Dallas, třetí, tak myslím si, že i přesto, že zde mají takovýho nováčka, tak mají šanci vyhrát nad Pain, už jen proto, že jejich firepower je prostě silnější než Painů. A řekl bych, že pro Pain je víceméně výhra vlastně už jen to, že se dostali do playoff. Takže tady si myslím, že vyhraje Furia. Mezi FaZem a Mongols bych řekl, že je to takový dost nejasný. Řekl bych, že Mongols i přesto, že měli docela problémy s tím se vůbec dostat do playoff, tak dostali se a hlavně si myslím, že to byl trošku úlet skrz to, že to byly ty BO1, kterým nesedly, museli se na to přizpůsobovat a myslím si, že teďka s tím, že budou mít větší preparation, by to mělo být dost těsný. Zároveň FaZe Clan, nejvíc bullshit tým na stage, ty se těší na tu stage, do toho tam mají Simpla, je to americká organizace, řekněme, že 90% arény bude fandit FaZe Clanu, zároveň oni prostě na stage hrajou mnohem líp, takže to si myslím, že bude ten hlavní faktor, proč nakonec vyhraje FaZe, ale myslím si, že to bude dost těsný. Tak, když tu máme další, Navi proti Vitality. Ti spolu nehráli už tak rok, řekl bych, že skoro rok, naposledy v koloni 24. Čili nedá se moc porovnat s předešlými zápasy, jak by to mohlo dopadnout, nebo kdo by měl být favoritem, ale i přesto si myslím, že jednoznačným favoritem je Vitality. Sice zaškobrtnuli v minulé stage a prohráli z Legacy, ztratili svůj win streak, ale zároveň si myslím, že to je, řekl bych, jako mindsetově dost osvobodilo, že nemusí nad nějakým win streakem přemýšlet a řekl bych, že i přesto, že prohráli tu první hru, tak potom ty 3 výhry po sobě, co měli, tak byly jako dost jasný, dost dominantní a neřekl bych, že by ztratili nějak formu za začátkem Majoru. Tady si myslím, že tohleto by měl být jasný postup pro Vitality. A teď se dostáváme, řekl bych, nejvíc zajímavýmu čtvrtfinálovému zápasu.
A to je Spirit proti Mausu. Ti spolu hrajou hrozně často, snad na každém turnaji, to není ani možný. A po většinu sezóny byl víceméně favoritem Maus, ale řekl bych, že s tím, jak hráli tuhle stage, nebo třetí stage, tak bych řekl, že se karty docela otočily. Spiriti vypadaly mnohem líp, víceméně neškobrtli s žádným týmem, se kterým by měli zeškobrtnout. Z druhé strany Maus, ti vlastně prakticky měli vypadnout už vlastně ve 2 zápasech z těch 3, co potom bojovali ze Zero 2 stavu, kdy vlastně s Liquidama prakticky měli prohrát. Tam Liquidi měli snad dohromady 4 nebo 5 matchpointů a vlastně všechno zahodili. Zároveň potom při stavu 2-2 hráli s Legacy. Legacy mohli vyhrát úplně v pohodě 2-0 a pak i 2-1, kdy obě mapy rozehrály výborně, ale pak to prostě nezvládli asi kvůli tlaku a nakonec prohráli. Takže myslím si, že skrz to, že Maus měli vůbec hrozný štěstí, že se nakonec do toho playoff dostali, tak by měli Spiriti tohleto vyhrát. Tak, přesouváme se na semifinále mezi Fury a FaZe Clanem. Myslím si, že tohle bude zajímavější hra, než by to mělo skrze staty vypadat. Myslím si, že Furia už jen kvůli tomu, že vlastně FaZe za poslední dobu nepotkal vůbec. Do toho změnili sestavu, zároveň ano, FaZe Clan taky změnil částečně sestavu. Že to bude takový krok do neznáma pro oba týmy. A uvidíme, no, co se s tím stane. Myslím si, že skrz zkušenosti ze stage celkově prostě nejlepší tým na stage, jakožto FaZe Clan, měli by si s Fury poradit a dostat se do finále. Pak tu máme, řekl bych skoro, až jako finálový zápas mezi Spirit a Vitality. Myslím si, že tohle bude zápas hodný finále. Myslím si, že to bude hrozně vyrovnaný. Že to prostě... Je to souboj titánů prostě. A myslím si, že i navzdory tomu, že Spiriti se teďka zvětili a hrajou jako výborně, tak si myslím, že by to Vitality prostě měli vyhrát. Přece jenom furt bych řekl, celou sezónu byli prostě o krok a půl napřed před ostatníma týmama. A myslím si, že to, že vlastně se nenechali rozhodit při minulý stage, při té první prohře, která byla jako dominantní ze strany Legacy. Myslím si, že nenechali se rozhodit ani při tomhle a hráli celou dobu svoji hru, tak že by si proto prostě měli dojít. A pak to bude mít hrozný kino, FaZe proti Vitality, který řekl bych, že může dopadnout jakkoliv. Čistě statisticky by měli Vitality vyhrát. Nejvíc by si to zasloužili, už jen za tu dřinu, co odřeli celou tuhle sezónu. Ale zároveň prostě FaZe Clan je tým, který zazáří vždycky, když už ho člověk odepíše. Takže myslím si, že tohle bude hodně zajímavý finále. Myslím si, že to půjde na 3 mapy a myslím si, že to bude rozhodovat až overtimey. A vzhledem k tomu, že mě jde jenom o 2 stage ze 3 a radši trefím špatně vítěze s tím, že to bude FaZe a bude to prostě jako hodně wild pick, tak já dám jakožto výherce FaZe. I když čistě statisticky by měli Vitality. Doporučoval bych vám, abyste dali Vitality. Ale mě víceméně o tu coinu už tolik nejde popravdě. Asi budu určitě radši za zlatou než stříbrnou, ale prostě pro mě tam ten bias je, mám FaZe rád a věřím, že to zvládnou. Takže jo, tohle bude mě všechno. Mějte se hezky, užijte si Major a ču.